Ty vole. Teď je vejko nebo. Tam na hrdat. Tam na hrdat píčo. Komínem, komínem. Za komínem, jo? Je tam furt, jo, za tím komínem. Je na Bčko, ono kryje. Enemy has B. Taking Bravo. Hostile spy plane established overhead. Taking Alpha. Bacha, běhá tady Honzo někde. A secure. Multiple enemy spy plane contact. Losing A. Enemy 2K. Hostile counter spy plane established above. Securing Alpha. Oh, sorry man. To jsem fakt nechtěl. Nebudete se mlást. Hostile sentry turret active. Ten trust je divnej, veď? Ale já ho dostanu vždycky. Ty vole, to jsou spavny. Bacha zprava. Dobře jsem ho upalil. Takový fire tam. Ty píčo, to si děláš prdel. To je on, co jsem ho upálil, vole.
Čum a hned, musíš střílet na to Bčko nahoru, to až... Enemy care package above. Enemy took Charlie. Alpha lockdown. Míš tam jsou ty kundy na tom Bčku. Enemy took B. Hostile service turret. Nejlepší, oni si dali sentry gun u nás, ty vole, ne, Fred. Enemy counter spy plane inbound. Já jako on už je na rohu, jo. Onzo, oni jsou... Securing Bravo. Losing Charlie. Detected in your AO. Losing Bravo. To nás devět, Honzík. Losing C. Securing Alpha. Enemy took C. A lockdown. Ačko. Jsou na Cčku, u mě. Above.
second chances. This is all or nothing. Pipeline established overhead. Jsem pustil Helinku, Honzo. Ty, vole, zrovna ke konci. 21 ku 10. Ten byl divný, viděl jsi to, jak to sprayoval přes ten ten. Věděl, že tam jsou spawny, no. Ty vole, tak si vyvary, to je radši Yamantel. A já radši jim bylo víc. Jo. Stejně to máš Yamantel. Já bych potřeboval ty vizinky, já mám něco s oknem, protože už asi týden. A jo, furt mám to. A Filip má taky něco s okem, všimla jsi z toho? On tam má jakoby takovou prasklinu. Jestli se škrábnul, nebo... Kde je zas ta kočka? Pod Daníkem, že jo? Nie wiem, kiedy będzie się kłonę, co ma. A nie wiem, kiedy będzie się kłonę. Já jsem ho zabil, hajzla. Bacha, už jsou za náma.
pičo. Já jsem spata, zabil jsem se. Bacha, kukle, kukluskan, vole, zprava. Tyhle, ta kukla skurvená je tam, bacha. Kukla uhořela. Sráč jeden. Honzo s Pavlem mají za náma teďko, ne? Obrátilo se to. Enemy sentry turret detected in your AO. Tak já už jsem úplně v píči, já už jsem úplně vymrdanej teda jako. Já se nedovedu trefit, ty vole. No jasně. Oh, sorry, man. Counter spy plane ready for deployment. Záda, záda, Honzo.
Ty vole. Dostal jsem záda, vole. Tady proběh jeden čurák teďkon. To je peši. Filinky. Pojďme spát. Ty vždycky chodíš jenom za chlapečkem teďko. On tam byl u mě, jo. On tam vegetí, víš? Ne. Dej mu tam tu deku asi, já nevím. Ne, on je pod tím. Ne, on je pod posteli. Pod posteli, asi. Aha. Já nevím. Zase ta skurvená zoologická. Já tu zoologickou nemám rád, ty vole. Nevím, no, to je taková divná mapa. Zo. Za uchem, za uchem. Nevím, kde to bylo. Tohle není. To DMR-ko bych mohl poexpit, ty vole, to mám. Jenže já tu klikačku, já to zkusím s DMR-kem. A co tady? Počkejme. Já zkusím, no já zkusím DMR-ko, Honzo. Hardcore domination. No, já nevím. Taking Alpha. A secure. Enemy has C. Ale pravda, že jsem si tam hodně potěl. Securing Bravo. B secure. We're taking control. Losing B.�
tanka. Ježiš, on kempí vevnitř. Hostile spy plane established overhead. Oh, this is... Losing Bravo. Boj za strany, vole. Furt zabijím jednoho s tou pistolkou, ne? Taking Bravo. B locked down. Losing B. Securing Charlie. Enemy spy plane inbound. Ty vole, mě dostal, ty vole, kurva. Charlie lockdown. Honzo, já tam hodil granát. Maintain current posture. Hostile spy plane established overhead. We lost Alpha. Half time. Wow. Ah, nice game. Já jdu only pistols, viď? Camping? Oh, camping. Switching sides. Or camping. No, má pravdu, oni všichni kempí, no. Take the objectives. Okay, USA. Russia. Taking Charlie. Enemy spy plane inbound. Enemy has Alpha. C secure. We're in the lead. Oh.
ty vole, on mě tam vykempil za rohem. Be secure. Ty kempere jeden. Hostile spy plane established overhead. Losing Bravo. Dva jich tam hodně. Securing Alpha. Ovno. Dobrý, nejde byla. Hostile care package inbound. Losing B. Counter spy plane available for tasking. Hostile sentry turret active. Window. Losing B. Oh fuck. Securing A. We lost Bravo. Taking B. Ty vole. Macha obíhá nás, jo? Electronic countermeasures active. Your field wagon has been destroyed. Counter spy plane midway fuel check. Losing C. Losing B. Enemy care package above. Mission timeline expired. Counter spy plane exiting AOR. No nic. Byli mi pali grimy, paráda. Locations locked down. Dig in and hold them. Cruise missile in. No jo, ty vole. A někdo vypálil rybníky mě, ty vole. We lost Charlie. Cože? Oni kempě všude, ale kámo. Hostile spy plane established overhead. Bravo secure. Enemy air patrol inbound. Hostile care package inbound. Losing A. Securing C. Enemy napalm strike incoming. Location secure. Maintain current posture. We lost Alpha. Hostile spy plane established overhead. Victory's close. Wrap it up and let's go home. Enemy care package above. All mission goals accomplished. Kettle's on, come on home. GG. They won't forget this. Kempr.
Tak co chceš, vole? No asi apokalypsu, je? Teď už nevím, seru na DMR-ko, počkej, teď si vemu ty vole něco jinýho. Potřebuji dodělat tu M2 do prděle, jo. Seru na to vole, dávám si tam red dota vole. Asi to vidím na poslední, možná na poslední dvě. CIA team, defend our freedom. Vůbec nikoho nevidím do prdela. Já vole. Jo, oni už jsou spavny zase otočený vole. Ty vole, to jsou sráči, ty vole. Mocha je tady. Je tam. Ale autíčko.
spy plane established overhead. Kurva granát. Multiple hostile spy planes detected. Counter spy plane terminating ECM operation. Ta svině, vole, tady v tý... Ty vole, celou dobu tam není, najednou tam je, ty vole. Ty píčo. Ty vole, co to je za čuráka tohleto, ty vole? Jako kámo, tak ten je, to je cheater. Ten dunk, to je cheater, jo, ten Brandon. Spát do ložnice, pojď. Tam je dobrý. Bude tichoučku. Tak a last game. Nebu na to už. Honzíku, last game. To vyjde akorát. Přesně do 10. Jo no.
zítra touhle dobou zase, jo. Ještě jsem stihnul dodělat ten. Akorát jediný, co jsem nestihl, tak v tom ten Numbers, ten druhej. To, že mám hrát ten Demolition. No. To jsem nestihnul jediný, no, bohužel. No, tak jako můžu to stihnout ještě zítra, nevím, jak dlouho to je. Express, jo, ty píče. Tak to nevím, co je dobrý. To není dobrý. Ale když vidím tamhle dole ty MB, tak bych to nejradši trešnul a dal novou, vole. Chceš, nechceš? Je to jedno. Radši jo, hele. Když jsem tam viděl ten klán nějaký, tak... No, tak ono je to jedno. No, tak tohle je o dost lepší, no. Tohle není o moc lepší, vej. Hardcore team deathmatch. You're representing the company. Work clean, work fast. We've pulled ahead. We've lost the lead. Ty vole. Ježiš, oni kempy na spavnu, ty vole. To, co to je za spavny do píči tohleto, ty vole? No, hlavně ty spavny jsou úplně nějaký divný. Dal jsem ho, ale hajzla.
Ty vole, odkaď? Oni jsou furt na těch boudách, ty vole. Zupa, dávaj ono, ne. Dávaj. Vodka. Sanky. Já jsem mají kempr, ty vole. Dávaj. Dávaj. Au. Dávaj. No, je to už krásko. Dávaj. Bacha je tam, hlavně, tady. Waypoint marked, move. Dávaj. Nahoře. Counter spy plane exiting AOR.
první se jmenuje Naziora, nebo co? Asi jo. Nazi. Victory's close. Make the CIA proud. Počkej, Honzo. Oh, Victory. Good fight, Victory. Ohohohoho. Víš, tady se podívej, jak se to má dělat. Jo. Kulomet. Land, right machine. Krávo, vole. Těžký kalibr. To bylo hodně těžký kalibr. Tak konec, ne? Honzo.